když půjdeme s jarem, potkáme kvetoucí stromy uprostřed louky mezi hlubokými lesy, když u cesty najednou kvetou narcisky, nebo narazíme na sklepy zarostlé kapradím, to všechno jsou svědkové kdysi dávného života na Šumavě a v Bavorském lese. V projektu Krajiny památné nepátráme po té historii a přestože zvláště na té české straně ta historie zaniklých osad byla mnohdy dosti pohnutá, tak ta místa samotná za tuto svou historii nemohou a mají své půvaby, mají svou krásu, kterou se projektem Krajiny památné snažíme ukázat. Realizujeme ho s německým partnerem Kulamu, s kterým jsme se seznámili díky pomoci Krajského úřadu Plzeňského kraje. Tento projekt mapuje 40 zaniklých osad, a to v poměru 30 míst na české hranici a 10 míst na bavorské hranici. Als ich das erste Mal von dieser Idee erfahren habe, war ich sofort begeistert, denn ich finde es sehr, sehr interessant, wenn Orte einmal von einer anderen Seite gezeigt werden, nicht nur von der Historie, sondern auch von ihrer Schönheit, von ihrer Romantik. V rámci projektu jsme vytvořili krásné webové stránky, vydali jsme z 10 míst 13 pohlednic. Dále jsme v rámci projektu zrealizovali 3 společné poznávací cesty, a to vždycky tak, že vyrazili nejenom čeští občané, ale taky němečtí občané, byly to tedy společné cesty. Vybrali jsme si místa nejenom na české straně, ale jeden den jsme taky věnovali místům na bavorské straně. Auch meine Enkelin Sophia hat sich gleich bereit erklärt, mich zu begleiten. Und ihr hat es auch gut gefallen, dass sie etwas von meiner Vergangenheit gesehen und erlebt hat. Ta místa se vyvíjí a ten vývoj probíhá i někdy skrz samotnou destrukci těch míst. Poslední zbytky stavění se rozpadají, staré ovocné stromy odumírají, ale tím vzniká zase něco nového a je i spousta dalších míst, které v krajinách památných ukázána nebyla, a byli bychom rádi, kdyby ta myšlenka pokračovala dál. Na závěr projektu tak jsme se sešli v Bischofsreuthu, proběhlo společné závěrečné setkání z prvky konference, kde jsme nejenom představili naše oba spolky, ale také jsme seznámili účastníky s naší činností, vlastně s celým smyslem tohoto projektu, a dále jsme je taky seznámili s některými místy konkrétněji. Proběhnul i slavnostní křest publikace Krajiny památné, což je takové zhmotnění samotné myšlenky tohoto projektu. Křest proběhl symbolicky, a to vodou ze studené Vltavy, která pramení v Německu, a tou křtil bavorský partner, a vodou z teplé Vltavy, kterou jsme křtili my za českou stranu. Věříme, že budete-li chtít a inspirujete se myšlenkou a pohledem krajin památných, že až místa poznáte, budete se na ně chtít znova vrátit.